Silnice Okay.
sportovky něčím třeba zajímavý, co přijeli někam nebo. Ale já už tam počkej to. To je zrovna to vytah z peněženky, mám je takový poplaček. Tohle to je zase rozmazaná. Jestli se neurazí, to prostě je mám každého vědětí. Já mám asi to byla důvodku, ale starší. No jsem mi snad ani neměl 2-9. Dávali pořádě. Jako by. Ten jezdí na to, že je. Já počkám, až nás tak je, já počkám za ty. To je rozbělo, to je. No. To je. No, tamhle ještě nesmí to dát.